Pane Rosický, po posledním týdnu už je jasné, že Matěj Kovář Spartu znovu neposílí. Prozradíte, jak probíhala jednání s Manchesterem United a proč se to nepovedlo? Tak ty jednání byly dlouhodobý, nakonec pro nás neúspěšným koncem, jak všichni víme. My jsme moc chtěli, aby Matěj u nás pokračoval, protože si myslím, že za tak krátkou dobu na Spartě zanechal velkou stopu a nejen profesně jako brankář, ale s tím, jak se prezentoval lidsky jako člověk. A bohužel to nevyšlo, jak jsem říkal od začátku vlastně přípravy, co jsme začínali. My jsme věděli, že se to stát nemusí a byli jsme nachystaný Pítrem vlastně celou dobu a vlastně pak už jsme byli v časovém presu, kde se nám samozřejmě blíží poháry a jsme si dali datum, do kdy chceme mít vyřešeno a samozřejmě Pítr měli ostatní nabídky a nechtěli jsme čekat, aby nám neutek potom taky. Právě na Pítra Vindála si chci zeptat, protože to vypadá alespoň z videí a z dostupných materiálů, že je to brankář, který rád hraje nohama, který se rád zapojuje do rozehrávky. Je tohle jeden z atributů, proč přišel do Sparty? No, říkáte správně, že to je jeden z těch atributů, který chceme. Čili Pítr nám splňuje ty, nebo většinu těch atributů, který si u brankáře Sparty představujeme. A my ho známe delší dobu, už z Norsilandu nešel do Alkmaaru, vlastně ten poslední půl rok, kdy strávil v Norimberku, tak jsme ho sledovali, naši trenéři brankářů za něj pravidelně jezdili, takže my jsme momentálně spokojení s tím, jak ta brankářská situace u nás je. Vojta Vorel ukázal v celý přípravě i v tom prvním zápase, že je to dobrý golman. Teď k tomu přichází Pítr Surovčík s Nalezínkem, dva mladí golmani, se kterými chceme pracovat a víme v nich potenciál, čili my jsme s brankáři je momentálně spokojený. Sparta má široký kádr, logicky se tak nabízí otázka, jestli třeba nějaký z hráčů by odešel na hostování. Teď se hodně objevuje v téhle souvislosti jméno Krištofa Daňka, tak je na tom něco pravdy? Tak momentálně není. Krištof Daněk je velice kvalitní hráč, myslím, že už ukázal minulý podzimní části, kdy nastupoval pravidelně, že za Spartu může hrát, už to i ukázal, čili samozřejmě to vytížení jeho na jaře nebylo tak, jak si představoval třeba on sám, ale vždycky, když na hřiště přišel, tak ukázal nebo přinesl to, co jsme chtěli, čili samozřejmě zase opět půjdu na začátek, co jsem zmiňoval, my nechceme teď, aby někdo odcházel, samozřejmě víme, že šířka kádru je teď velká, chceme mít velkou konkurenci na všech postech. Teď nám přijde vlastně ten program s evropskými poháry, který bude velice složitý a trenér bude rotovat a pak jsme prostě domluveni, že potom, až budeme vědět, jakou soutěž budeme hrát, tak si vše vyhodnotíme i s ohledem na mladší hráče, kde si zhodnotíme, jaký vytížení můžou mít a co je pro ně nejlepší. A poslední jméno, na které se chci zeptat, je Michal Ševčík, který teď nastoupil dvakrát za Bčko. Jaké jsou plány s ním? Tak je to podobný. Michal je velice talentovaný a velice kvalitní fotbalista, ale samozřejmě u něj je poprvý z domova, všechno je pro něj nový, jak my trénujeme, jak pracujeme a tak dále. Čili u něj já nepředpokládám, že by měl odcházet, protože pro něj je zásadní, aby byl a pracoval v našem systému. A pak, jak už jsem zmiňoval, všude je velká konkurence a Michal musí ukázat, že za Spartu může hrát potom.